chvíli pořádným silným poklepem. Pánové, přitlačte! Ředitelství silnic a dálnic slavnostně zahájilo výstavbu další části dálnice D6. Stavební práce budou probíhat u obce Hoře Sedly. Více než 9-kilometrový úsek by měl být hotový v roce 2025. Stavba zahrnuje kromě jiné i jednu mimoňovou křižovatku Kněževé s napojení silnice druhé třídy na stávající komunikace. Obsahuje samozřejmě nejen samotnou stavbu dálnice, ale poměrně rozsáhlé přeložky silnic nižší tříd, a jsou to silnice druhé třídy nebo i přeložky stávající silnice 06 a zároveň teda i přeložky silnic třetí tříd. Takže těch objektů je samozřejmě velké množství. Zahrnuje v sobě teda i dálniční mosty, 4 dálniční mosty a i také železniční most, který bude překlenuta dálnice D6. Prodloužení dálnice D6 výrazně přispěje ke zvýšení bezpečnosti a plynulosti dopravy a také ke zkrácení přepravní doby mezi Prahou a Karlovými Vary. To propojení tady má opravdu velký význam i pro okrajové části Českého kraje, protože tam, kde se teďka nacházíme, tak je to oblast, která nemá dobré spojení ani železniční, ani silniční směrem do velkých center, a tuž to je směrem na Prahu, na Karlovy Vary, a právě tento úsek dálnice to spojení pomůže dobudovat a pomůže ho zlepšit, a já to samozřejmě vnímám i jako nástroj k tomu, abychom překonávali existenci vnitřních periferií v naší republice, co jsou právě ty okrajové části krajů, kde se stýká jednotlivé kraje v republice. Nově zahájená stavba navazuje na dálniční úsek u Krupé, kde byly práce zahájeny v loňském roce. Nový dálniční úsek odvede veškerou transitní dopravu z obce Hoře Sedly. Významně se tak zlepší životní podmínky místních obyvatel, sníží se riziko nehod chodců a cyklistů a dojde také k poklesu emisní zátěže a hluku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Zlínský kraj plánuje největší investiční projekt tohoto volebního období v sociální oblasti. Tím je výstavba nového domova pro seniory v Liptále, která je vyčíslena na 357 milionů korun. Půjde tak o nejmodernější zařízení svého druhu v republice. Tou výstavbou tohoto domova pro seniory budeme částečně nahrazovat kapacitu v domově pro seniory v Karolince, kde část budovy je nyní v nevyhovujícím stavu. Domov pro seniory nabídne 40 jednolůžkových pokojů, 9 dvoulůžkových pokojů a veškeré zázemí, které seniori potřebují. A to například místnosti pro fyzioterapie, ergoterapie, muzikoterapie, reminiscenční místnosti. Novostavba bude propojena s bývalým chlapeckým internátem, který projde rekonstrukcí. Domov bude provozován sociální službou Vsetín v duchu komunitního bydlení a klientům nabídne příjemné rodinné prostředí. Tato stavba je navrhována v pasivním energetickém standardu, kdy vytápění celého objektu a ohřev teplé užitkové vody bude zajišťován tepelným čerpadlem. Celý objekt je samozřejmě, jak jinak než domov pro seniory, musí být bezbariérový, a to jak pro mobilní středně nebo klienty se sníženou mobilitou, tak i ty zcela imobilní. Na realizaci chce kraj získat dotaci ze státního rozpočtu v rozmezí od 60 až do 120 milionů korun. První klienty by měl domov přivítat už na podzim příštího roku. To však ovlivní termíny soutěže na realizaci, kterou kraj právě spustil. Praha začala se stavbou nové tramvajové trati z Holině do Slivence. Koleje, po kterých budou vedeny linky číslo 4 a 5, mají navázat na úsek ze sídliště na Barandově. Nový úsek bude dlouhý asi 500 metrů. Jsme v oblasti Barandova, kde vzniká v podstatě nová městská čtvrť. Bude tady bydlet okolo 8 tisíc obyvatel, takže je vlastně rozhodně nejenom přínosem pro místní z Holině, Slivence, ale i pro nové obyvatel, aby zde byla kapacitní městská hromadná doprava. Barandov a to přilehlé okolí bylo tradičně obsluhováno autobusy, které nejsou tak ekologické, nejsou tak kapacitní, takže to zavedení té kapacitní ekologické dopravy bylo důležité. Nová tramvajová trať tak bude sloužit především obyvatelům Holině a Slivence, ale také obyvatelům plánovaných bytových domů a návštěvníkům připravovaného obchodního centra. Teď jsme vlastně u odstavných kolejí za tramvajovou zastávkou Holině, za úvratí, a ta tramvajová trať, kterou vlastně budeme stavět tu druhou a závěrečnou etapu, tak povede vlastně rovně tímto směrem ke křižovatce ulic U Náhonu a k Barandovu.
Tam překříží ulici u Náhonu, stočí se zhruba o 90 stupňů západním směrem a povede paralelně kolem ulice k Barrandovu. Na prodloužené trati pak budou zpočátku vedeny linky číslo 4 a 5. Do Slivence by podle koncepce, kterou schválila Rada města v minulém roce, měla být prodloužena nejen současná linka 5, ale i linka 4, která jezdí ve špičkách pracovních dní. A ty vozy, které dneska máme vázány na linku 5, ty obousměrné, tak ty by měly být pak převedeny na tramvajovou linku do Libuše, protože v Libuši také bude nějakou dobu jenom úvraťové obratiště. Stavba navazující trati z Barrandova do Slivence teď potrvá asi 8,5 měsíce. Nový úsek vyjde dopravní podnik na zhruba 233 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Přístavba by měla navazovat na stávající objekt B, který se řadí mezi nejnovější části komplexu domova důchodců. Město si natolicí dlouho vnímá problém domovy důchodců, ne ani tak možná kapacitní, jako vůbec prostorový, bezpečnostní, tak, aby vlastně lidi měli co největší komfort, aby jsme vytvořili jednolůžkové pokoje, větší zázemí třeba pro personál. Současné prostory už nevyhovují novým standardům. Máme například ještě třílůžkové pokoje, jsou tam úzké chodby. Zázemí je také neodpovídající a některé pokoje nemají vlastní sociální zařízení. V těchto dnech pokračují práce na architektonické studii, která se postupně dolaďuje zapracováním připomínek nejen ze strany města, ale především domova důchodců. Paní ředitelka, personál vlastně dávají své postřehy, jak by přístavba měla nově jakoby vypadat. Až nalezneme vlastně úplnou schodu, tak samozřejmě zadáme projektovou dokumentaci. Mluví se rovněž o celkovém vzhledu. Měla by to být kostka, která vlastně se propojí se stávajícím domovem důchodců. Bude vysoká pravděpodobně 5 podlaží a bude mít 1 podzemní podlaží. Stavba by měla být provedena v nových standardech s tím, že bude ekologická a úsporná. Město by se rádo ucházelo vlastně o dotační titul. V současné době vlastně zjišťujeme ty možnosti, nabízejí se dvě. Uvidíme, která samozřejmě pro město si na Tolici bude výhodnější a reálnější získat. Kapacita přístavby bude 50 až 60 lůžek. Ubytování bude v jednolůžkových a dvoulůžkových pokojích. Kromě ubytovací části by zde mělo najít své místo i zázemí pro personál. Bude tam společenská místnost, budou tam výtahy a evakuační schodiště. I u této stavby je podmínkou realizace získání dotace. Dá se předpokládat ten optimistický výhled samozřejmě zhruba 2 roky, potom by mohla být realizace toho daného projektu. Výsledkem by měly být nové moderní prostory sloužící hlavně klientům domova důchodců. Zástupci města Chebu se zúčastnili prezentace projektu výstavby nové stanice zdejších profesionálních drážních hasičů. Nevyhovující prostory neumožňují ani potřebné parkování techniky. V současné době mají pouze 3 stání pro vozidla, které mají vlastně vytápěné. Zbytek techniky jim stojí v provizorních garážích, které jsou pouze plechové. A samozřejmě nemá ta technika ten teplný komfort, který potřebuje. Jde o hydrauliku a o tyhle ty technologie, aby ta jednotka byla akceschopná, tak potřebuje právě takovéhle zázemí. Plánovaný objekt by měl uspokojit veškeré nároky hasičů a nabídnout komfort moderní hasičské stanice. Počítáno je i s vytápěnými garážemi, parkovacími místy pro těžkou techniku i sportovním areálem pro výcvik požárního sportu. V tomto objektu budou instalovány fotovoltaické panely umístěné na střechách budov. Je to ve fázi přípravy pro stavební povolení nebo vydání stavebního povolení, vytendrování a dráha by měla mít připraveny prostředky pro stavbu této nové stanice. Výstavba by mohla začít v letošním roce. Město o zachování stanice drážních hasičů velmi stojí a proto již v minulosti podniklo určité kroky a vyčlenilo pozemek pro stavbu a upravilo územní plán. V předstihu bylo vyčištěno území, předtím tam bývaly plechové garáže a byla provedena odkanalizování a odvodnění celé lokality plus napojení odvodnění na stávající dům farní charity, nebo který provozuje farní charita. Drážní hasiči fungují non-stop a jsou součástí integrovaného záchranného systému. V rámci celé České republiky existuje pouze 14 těchto jednotek. V roce 2022
absolvovali chebští drážní hasiči celkem 525 zásahů. Určitě jsou velmi důležití, jsou zařazeni v poplachovém plánu a v plošném pokrytí, doplňují práci státních hasičů a v podstatě jsou vybaveni především na technické zásahy, což vyplývá i z jejich běžné činnosti, kde pracují vlastně především pro dráhu. Do nových prostor za desítky milionů korun by se hasiči měli přesunout v roce 2025. Zcela unikátní krajina v České republice to je údolí Labe. Ústecké muzeum proto zrealizovalo výstavu Poklad na stříbrném Labi. Expozice se věnuje přírodním krásám labského údolí a snaží se poukázat na jeho výjimečnost. Nedávno jsme otevřeli výstavu Poklad na stříbrném Labi, která vznikla v rámci stejnojmenného projektu, který je financován z norských fondů, z dotační výzvy Rejné. A vlastně výstava je jenom jednou takovou malou dílčí částí toho celého toho projektu. A výstava sama o sobě je malá, ale je k ní i bohatý doprovodný program a vlastně další navázané aktivity, takže návštěvníci, pokud přijdou do muzea, tak vlastně výstava je může inspirovat vlastně k dalším krokům, které jsme v rámci toho projektu realizovali. Zajímavosti a podrobnosti o kaňonu řeky se návštěvníci dozví z vystavených exponátů. Muzeum připravilo i pětidílný filmový dokument, který se v jednom ze sálů promítá. Průvodci v groteskách se stali pokrevní bratři Vinnetou a Old Shatterhand. Jejíž tvůrce Karel Maj nějaký čas v Brně na Ústecku žil. Hlavní tou aktivitou v rámci projektu bylo natočení pěti krátkých filmů, takových filmových grotesek, které právě vtipnou formou mají informovat lidi o těch problémech, s kterými se tady příroda v okolí Ústí potýká. A protože tady je to kraj velmi malebný a má i bohatou historii, tak jsme z toho vytěžili právě tu hlavní myšlenku, že průvodci těch krátkých filmů jsou Vinnetou a Old Shatterhand, kteří pravděpodobně zde v této části republiky vznikli v hlavě Karla Máje, a tak jsme jim teď vlastně dovolili vrátit se zpátky do své domoviny a poukázat vlastně současným obyvatelům na problémy, které často ve všedním životě přehlíží. Dostal jsem se k tomu, když mi bylo 6, tak jsem si přečetl Vinnetou a tehdy jsem zjistil, že jsem Vinnetou. Kde doslechli, že jsem Vinnetou, tak si mě natočili a pak to takhle dopadlo. Výstava bude otevřená do 30. července a muzeum k ní zároveň připravilo doprovodný program, jako jsou komentované prohlídky, program pro školy, přednášky pro veřejnost nebo exkurze. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.